Polostínové zatmění měsíce. Vesmír v akci. 24. března 2024 bude z těchto míst pozorovatelné polostínové zatmění měsíce. Zatmění měsíce nastává, když se Země dostane přesně mezi měsíc a slunce, což způsobí, že Země měsíc zastíní. Protože se ale v toto datum nedostane přesně do stínu Země, ale jenom do jejího polostínu, nastane pouze polostínové zatmění. Kdybyste tento ukaz pozorovali z některé části měsíce, která bude v polostínu, viděli byste to jako částečné zatmění Slunce matičkou Zemí. Ze Země tento ukaz bude pozorovatelný asi ze 3/4 jejího povrchu, ale z Česka bude vidět pouze hodně malá část velmi brzo před západem měsíce a východně od Brna už nebude vidět vůbec. I kdybyste ale pozorovali z místa, kde bude zatmění největší, nebude to žádná sláva, ani tak. Do polostínu se sice měsíc dostane téměř celý, asi 96% jeho viditelného povrchu, ale polostínové zatmění je obecně velmi obtížně pozorovatelné, protože měsíc nestmaví nijak výrazně a běžný krasavec si ho v podstatě ani nevšimne.